Olsun, herhalde galiba. Arkadaşlar kutu mertku var. Tamam, açıca karşıya gidince atalım. Když vole, jakoby začátečník, vole, nenatáčej to, ty vole. Když jako začínající pretěkár, vole, ho se dostane nahoru, jo, tak je to jakoby hodně dobrý, ty vole. To je píčovina, už teď to slyším. Ne, není, jako víš, co to je? Nevím. Ten výjezd tou úžlabinou. Jo, já vím, asi ne. Listí hodně a tohle no, ty vole. Takže pojedeme nejdřív okolo takhle ze zhora, hodně strmej sjezd, bacha na něj, který. A potom tou úžlabinou pojedeme nahoru. Jsem si říkal, že se blížíme, že se nic nestalo, ale tak teď to přijde. A pak jedeme na vyhlídku, úplně luxusní relax. Pak to napálíme Honzovi. Máte hlas? Třeba posere píča. Nechci bych taky položit. To je jinak bere ta guma. To se spadnou, ale potřebuji. Spadneš?